Meditace na získání energie pomocí uvolnění těla. Sedni si nebo si lehni do příjemné polohy, opři si hlavu, uvolni si ruce a nohy. Postupně snižuj tělesné napětí. Tato poloha je ti příjemná a uvolněná. Máš zavřené oči. Soustřeď se na svůj dech. Hluboký nádech a dlouhý výdech. A znovu. Nádech a výdech. Pozoruj, jak s výdechem se ti uvolňují svaly po těle. Pozornost přemísti na obličej. Uvolni celý obličej. Uvolni čelo, víčka, tváře, dolní čelist. S výdechem povol tvůj obličej. Uvolni krk, uvolni šíji, celá horní záda. Povol ramena. Paže, předloktí, zápěstí, prsty na rukou. Uvolni prsní svaly. Povol břicho. Uvolni celá záda. Povol hýždě. Uvolni zadní stranu nohou. Povol přední stranu nohou. Povol lýtka. Achilovky. Kotníky. Plosky nohou. A prsty na nohou. Soustřeď se na svůj mozek. Představ si, že jsou v něm tisíce světelkujících výbojů, které se rozsvícejí a zasínají. Zhasni celý mozek, vypni ho. Je teď tmavý.
Soustřeď se na svůj dech. Dýchej do břicha a pozoruj, jak s výdechem se ti uvolňují svaly na těle. Znovu si uvolni celé tělo. Uvolni tu část těla, kterou ti řeknu. Uvolni obličej. Uvolni šíji. Povol ramena. Celé ruce. Povol celá záda. Prsa. Břicho. Povol zadní stranu nohou. Přední stranu nohou. Povol lýtka. A prsty na nohou. Teď jsi uvolněný. Pozoruj svůj dech a uvolni si část těla, kde cítíš napětí. Máš pocit tepla po těle. Máš pocit mravenčení. To ti krev proudí do všech částí a dodává živiny svalů. Zůstaň v této poloze, jak dlouho chceš, a pozoruj teplo a mravenčení. Poté, co ukončíš relaxaci a vstaneš, se postupně dostaneš do energie. Zažiješ příjemný, postupný nástup energie a chuti tvořit a dokončit své předsevzetí.